Ahojte lidi, v dnešním videu si zahrajeme falešný Steel Brainrot. A to má být to má být z 99 Nights in the First. Takže my zatím tam nic nemáme, takže bychom se koukli jako mytiku. Tady má secretka tamhle, on má secretku. Nepůjde to takhle vzít přes ten plot? My tam nic nemáme, my si to nemusíme hlídat jako teďka. A máme ještě 49 sekund. A zkusíme mu to ukrást. Kolik ještě sekund musíme počkat? 35 sekund. Takže tady budeme čekat někde. On má fakt secretku a když ukrademe jako secretku hned na začátku. On mě možná viděl. Ne. No, on to hnedka toho zastaví. Tak. To je secretka a jdeme to vzít. Rychle, máme to. Rychle, pojď. OK, on se to nehlídal. My máme secretku. To si ze mě děláš srandu. To ne. To je fakt super, jakože. Ten člověk je reálně strašně naštvaný ze mě. A moc si to vůbec nehlídal, jako jeho vina. Je tam ten si to teďka zamkl. Musíme najít někoho, kdo si to nehlídá. Už máme 5 milionů, 9 milionů. Prostě to je strašně dobrý. A to jsme prostě na začátku. Jestli to vůbec nehlídají tady. Ještě 22 sekund. Se můžeme porozhlídnout. Kolik máš ty sekund? 30 sekund má. Tak tomu ukradneme. Tam tomu naproti. Tamhle toho mu ukradneme vedle mě hnedka. Jako mají si to hlídat ty lidi, prostě si to nehlídají. Tak. Co mu ukradneme? Tu legendárku tamhle. Kolik má ještě času? 8 sekund máme. Ale on se to zamkne, on je tamhleta. No, on se to bude hlídat. Teď. On mě tady zamkl, ne. Tak se resetujeme. Respawn. A zkusíme najít někoho jinýho. Už máme strašně moc to. Strašně moc peněz z něho. Kolik máme sekund? 19 sekund. Tamhle někdo. Pojď rychle. Ukradneme mu tohle, tu mytiku. Nebo tohle. To je to, co máme. Snad se nám to neotevře. Takže jdeme. OK. Oni si to prostě vůbec nehlídají třeba. Už máme 2 a nerajeme to ani 3 minuty. Takže tady. Pojď. Si to zamkneme a jdeme na výpravu zase. Už je 93. den. A tady u tohle. Tak 6 sekund. Rychle, teď. 2, 1, teďka. Jdeme zase pro tohle. Pojď. Vezmeme si ho a jdeme. Ne, on nás semul. Počkej, aj my to máme furt v ruce. To je nějaký divný. Hodně divný to je. Ale jako je to falešný Steel Brainrot, takže asi to dává trošku smysl, no. Ale už máme tolik prostě, máme. A toto fakt hrajeme strašnou chvilku. 12 sekund ještě, tady počkáme. A asi tam ten, který má ty 3 patra, nebo kolik? Jo, my máme taky 2 patra, to jsem ani nevěděla. Tak na něj se vydáme, protože on... to tady všechno mi skáče. On si to za A vůbec nehlídal. A to, což je fakt dobrý. Nevidíš mě, ne? A tamhle má naštvanýho. A to je náš cíl teďka. Protože chceme získat. Kolik? 30 sekund. Se koukneme, kolik máme my sekund. Aby jsme to jako zvládli. Protože nechci
přijít od toho mýho, takže jo, to půjde. Máme víc sekund než on. Tamhle toho prostě naštvanýho si vemem. Vypadá dobře, vypadá hodně dobře. 10 sekund máme ještě. Porozhodíme aspoň. Teď. Tak Berto. Ne, on nás zamkl, ne. Musíme rychle, aby nám nikdo nesebral moje brainroty. Ne brainroty. Jeleny. Kolik máš ty sekund? 30? Ty? 11. Na tebe si počkám tady. Na tohle, já chci prostě tohle. On je možná lepší, je to legendárka, ale i tak chci tohle. Teď. Pojď, vem to a jdeme. My nic neděláme, to je v pohodě. To asi nevšimne, že jo? V pohodě, úplně. A už máme i tohle, jako... Podle mě, že on je horší, je o dost horší, než ostatní, ale prostě do sbírky se hodí vždycky. Že se to tady vemem. Zase si počkáme chvilku a zkusíme ukradnout dalšího nějakýho. To je strašně rychlý tady, prostě oni mají všichni jeleny, takže si jenom počkám na jednoho z nich a hnedka ho ukradnu, že? Tady ten má mální a tady tenhle, tak ty máš, já bych chtěla nějakého dobrýho, takže asi zase nějakou legendárku, že ukradnu. Ale on má secretku. Jo, počkej, my máme taky secretku. A je to jedno. Vememe tady secretku a jdeme. Prostě krádem, to je úplně mistrovský dílo kradení. Dobrý. Máme 1, 2, 3, 4 secretky, jednoho gorda, prostě super, to je náhodou. Jej chudák, prostě on to tady šetří třeba strašně dlouho a my mu tady to ukradneme hnedka. To je instantní. Tak. Teďka. A on se to prostě nehlídá. To je jeho problém. Tady tenhle má taky, ale tamhle tenhle. Tady ten. Tak tomu taky ukradneme zase. A ten má secretku poslední a to je tahle. A on se to možná bude hlídat, tu secretku svou. Poslední. Tak možná se koukneme ještě na tohle. A ty nemáš nic, co by mě zajímalo. On si bude podle mě fakt hodně jako střežit tu svou secretku. Protože má úplně poslední. Já mám podle mě všechny. Oh my god! Jsme prostě vybrali strašně moc secretek. Ještě tady máme. Už mám 300 milionů. To je strašně rychlý. Prostě. Lidi si to tady nehlídají, ale v reálném si to hlídají strašně moc, podle mě, že to není zas tak tolik vzácný. Tamhle má někdo otevřeno, ale už si zavřel. Nahoru má taky otevřeno, počkej. Ale tam se nedostaneme. A tady nahoře 70 vteřin ještě, no. A tamhle ten má 5 vteřin, ale to má špatný ty věci. Tady máme, tady to je moje. Ne. Moje. Pojď ke mně. Můj. I ke mně. No, v pohodě. Je můj. Ha. To je další secretka, ne? Jo, je to secret, jo. Je to secretka. Ale jako ty secretky tady chodí, jako hodně. Proto si to moc nehlídá, ono to není tolik vzácný, jo. Tak. Soused tady není. To je špatný. Takže budeme muset vždycky chodit až semka. A ten má pár sekund. A on tam je. On tam kvůli tomu je. Takže jdeme. 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Tady mítiku. Mítiku, vem tu mítiku. Ne, sakryš. On nás zase uvěznil. Jo, promiň. Oni mi možná kradou, já nevím. Dobrý, v pohodě. Takhle. Vemám ty penízky tady. Tak, na koho teďka půjdem?
Jako ukradli jsme ty secretky strašně rychle. Máme 1, 2, 3. Počkat. 1, 2, 3, 4, 5 secretek. A hrajeme to 11 minut. Tenhle má diamond. To chci. Ale už 5 sekund. Tak pojď. Ne, ale on tam je. Takhle si vyzvedneme penízky. A nemá někdo tady otevřený vrátka? Ne, tady asi nemá nikdo. Ne, a tamhle taky ne. A tady má někdo dobrý, Ne. Rychle se vrátíme, aby jsme zjistili, kolik tam máme tak sekund. Ale víme, že tamhle tak ten má dobrý věci. Takže ten je další terč můj, který mu to ukradneme. Takže tady si vezmeme to. A nej třeba tady sova třeba, že jako jsou tady secretky, jo, ale neviděla jsem tady ještě u někoho sovu. Třeba ta sova je o dost zásnější. Tenhle, jako čekám na to jeho jelena. ne, vůbec. Ne, já to jednoho prodám. Kolik máš sekund? 8. On to opustil, to je blbeček. To je fakt blbeček. Teď. Teď. Takhle, ti to vemem a jdeme. Ne, on mě praštil. OK, to je špatný. Rychle, reset. Rychle. To byl ofous, fakt ofous. Tebe prodáme, protože jako úplně zbytečně. Jsem tě ani nechtěla koupit prostě. Takhle si vezmeme penízky, za chvilku budeme mít hodně peněz, fakt hodně. Tady tenhle nic nemá. A tamhle ten. 25 sekund. Máš dalšího jelena. Bez tak tam on čeká prostě strašně. Furt tam čeká za mě. Už to. Kolik máme ještě sekund? 8 sekund. Tak pojď. A nesměla tam čekat jako 4, 3, 2, 1, teď. Tak teď tohle vemem. Rychle vem ho. Respawn, no. Tak. My tady máme podle mě nejvíc fakt těch jelenů. Tamhle oheň a tady má někdo špatný věci, takže tam ani nechceme jít. Hmm. 37 vteřin. OK, já tady dělám, jo, že si kupuju věci. 20 vteřin. On prostě... Ej, jak to dělá? No, on se to bude hlídat, no jo, už ne. Já si to musím taky hlídat. Tam je, někdy teď se mu to vypne, že jo. A on tam je, což je hodně špatný. Když si vezmeme věci, máme 4 sekundy, než se nám to vypne. Tak. Jestli chcete víc takových videí, takže dejte odběr a like, moc mě tím podpoříte. Tady nic nikdo nemá. A tady. Poslední pokus, jo? Potom už to vzdávám a... Který je lepší? Tamhle ten? Nebo tamten? Tam to je rérka, tamhle to je to. Potřebujeme tam toho. Tak pojď. 20 sekund ještě. Tohle je... To je můj. Ten je můj. Pojď ke mně. Já jsem ho nekoupila. Dobrý, už jsem ho koupila. Nemůžeš ho ode mě odkoupit, ne? Nemůže. Rychle, 3 sekundy. A teďka mu to ukradnem. To je on. Ne, on to zamknul.
Jo, už jdeme, už se respawnujeme. Tak, teďka vám ukážu, jak to vypadá ve finále. Takže za 16 minut jsme udělali takhle. Máme 1 bilion na účtě. Máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 secretek. Takže a 1 goda. Takže jestli chcete další takový videa, nezapomeňte fakt dát ten odběr, moc mě to podpoří. A ahoj!